Čau lidi, to jsem já, Vova, a to je Marek Hartman. Vítejte, dneska nabombíme nějaké věci, tak jdeme, zkusíme něco, rozcvička, jdeme, něco. Rozcvička. Co, něco prosím, co hodíš? Rozcvička. Nějaká rozcvička. Hej, on to tam udělal. No teď on mi... On je granko. Lepší než já. Jo? Mám granku. Má granku. Tak jdem na to. Ukážeme Ronda double back, to je na tom. Cože? To jsme si nedomluvali. Tak mi to teď napadlo, proč ne? Dáme. Tak dáme, jdeme na to. Ale já jsem nikdy v životě nedělal ještě tady na tom tvrdém. Tak dělej, pojď. Já mám střel. Dávaj. On nechce, a já nechci být sám. Ty nechceš žít? Tak ty si říkáš Hartman, ale ty nechceš žít? Dostaneš šup. Ale já musím jít z téhle strany, bo tu je tma. Já ještě nedělám nic stejně. No. Zkusím to ještě jednou, možná dvakrát, nevím. A mám nohy, jak kdyby byly zvaty. Co, ty máš taky? Já jsem úplně nerozvíčený za prvý. Já za druhý. Počkej, podrž to. Kdyby to nebylo, tak nejdu. Mně se klepe celé těla. Teď sám neklepe. Mě bolí nohy, já jsem si včera protáhl úplně. OK. Ale to bude ještě papulo. Jo? Jo, to by šlo. Co myslíš? Teď můj, jo? Teď co myslíš? Porovnejte mezi nimi. Mně neříká, co myslíš. Jo, nemyslí. Já tak nemyslí. Co myslíš? Já myslím, že jo. Tak, dávaj. Co myslíš? Tak co, jdete do toho žít? Asi jo. Proč to tak plouže? Rusák běží svým tankem, míří na cíl. Oh, ještě jedno. Je to bylo moc jistý. A jete? Odkaz popisku. Fucking nice, my jsme to udělali. Já jsem to nikdy v životě nedělal, teď jsem to udělal. No kecám, dělal jsem to na trávě, ale na trávě to je něco jiného. Protože tady to je ještě lehčí. Fakt jsem nečekal, ale tady na tom to je fucking easy. Už zatačíme? Už zatačíme. No, takže tohle to bylo strašně jednoduché, protože on měl vidět rozhled. Já jdu ještě jednou. Hej, já vím, že čekáte od nás horší challenge. Možná, nebo nemožná, to bude jedna ze... Jak to popsat? To bude prostě největší bomba na světě, tak musíte prostě počkat, vydržet a dokud nebude zima, tak jenom točíme ještě tento rok. Přesně tak, jo, musíte to nazdílet na iPhone a prostě dostat to všude. Jo, když tady to sdílíte, tak natočíme horší než spolu a budou tam pořádné pecky. Jo. Pište do komentářů, co byste chtěli ještě od nás vidět, nějaký crazy tricks, tak to natočíme. Chci říct nadupané. OK, tak kdo jde první? Kamenušky. OK. Kamenušky, papír, teď. Co to znamená? Ty jsi prohrál. Ne, vyhrál. Co? Vyhrál. Ty jsi prohrál. Jo, začínáš. No, tak jo. Vova netuší, že jsem měl granko. Co netuší? Nic. Tak pokud se vám video líbilo, tak můžete subscribe do jeho kanál. Může dám Marek do popisku. Hartman, dám do popisku. Natočíme horse challenge a pokud se vám video líbí, like, tak to je, ne, já nepotřebuji lajky. Jo, chcete, tak je, ne, pokud se vám video líbí, tak je to moc příjemný pro mě. Dejte dislike. Tak jo, tak čau lidičky.